děkuji. Už nás zase fotí. Tak. Nevím. Tak, my dáme ještě tak dvě věci a pak bychom řekli asi klukům ze Sobaka, aby se připravili. Zahráli něco hodně, aby si budeme chodit, že někam se. Už bude nejvyšší čas, protože já nechápu, protože to nosím, mě se první hlava. To si bude asi tím, že to není kožený z nějakého papu, nebo z čeho to je. Ještě mi tam někdo škrtne ze zádu a spoří mi. Když jsem byl chlapec malý, tohle bylo, když jsem byl chlapec starý.